tady říká Karlíka teda, já jsem rád, že ho tady máme dneska. Mě bylo teda řečeno klukama, že mám prostě ukazovat nějaký práce a k ním něco říkat a tak, no. Tak já jsem teda vzal disky, nějak jsem začal hledat, co bych tady jako ukázal a tak. A teď nechce, aby to znělo jako by nafoukaně, jo, ale ono to je fakt jako hodně, co to člověk dělá, aby se uživil. Tak svým způsobem jsem jenom prostě vybíral do té doby, než bylo za 5 minut tato hodina, jo, takže bohužel to nejde úplně nějak dramaticky do hloubky. Ale tím pádem jsme docílili toho, že ty věci budou relativně čerství, jo. Tak aby bylo jako vidět, jak ta úroveň s věkem klesá prostě, jo. Takže a taky v tom nemám žádný systém, no, tak já to prostě budu tak pocitově otvírat podle toho, jak tady moc velké bude ticho, no. Jinak to bych možná mohl ještě říct, no. Já jsem vystudoval Vysokou školu umělecko-průmyslovou. Nejdřív jsem byl na ilustraci asi 3 roky, kdy už to potom nějak nešlo vydržet, a tak jsem utek na animaci, hlavně z toho důvodu, že tam učil Bárta, který byl mírný. Jo, takže já jsem se té animaci moc nevěnoval, přesto všechno vlastně se jí teď jako relativně dost živím. Jo. Protože přece jenom, já než bych byl dobrý animátor, jo, ale zjistil jsem, že se dá mnohem líp, jak to říct, líp se prodá, když nakreslíte obrázek a trošku ho rozhejbete, jo, dál to, že to má jako ten efekt té pracnosti, jo, tak jsem to jako takhle vymyslel perfektně. A teď já mám tady takový pelmel prací, jako vyloženě komerčních a i pár nekomerčních, ale jde o to, že já se snažím, v tom je ta určitá perverze té existence, že já se jakoby snažím živit věcma, které jsou autorský. Jo? To znamená, že nemaluju obrazy a ty prodávám, tak ostrej nejsem, ale když už mám nějakou zakázku, tak se ji snažím udělat co nejvíc to jde, přesvědčit toho klienta nebo tak, aby to bylo jakoby co nejvíc jakože ode mě. Jo? A docílil jsem víceméně už toho, že se mi neuvěřitelná spousta lidí jakoby vyhejbá, protože to takhle nechtějí. Jo? Já bych to uměl udělat i jinak, ale oni to neakceptují, oni si myslí, že bych to neuměl. Tak tím pádem za mnou chodí už většinou lidi, kteří buď jsou úplně zoufalí a potřebují už cokoliv prostě, co bude jiný, než jim dal někdo jiný, jo, anebo nějaký úplný perverzáci, který prostě neví asi roupama, co dělat, jo, a z tohoto dost často bohužel jako pramení ty výsledky, jo, takže jako všechno, co uvidíte, je vlastně trochu ujetý, ale většina z toho jsou vlastně komerční zakázky, jo, což je na tom vlastně takový zajímavý, jo, a já bych to dokázal, tak nasadím laťku vysoko, ukážu vám návrh karty pro Českou spořitelnu platební. Prostě přišla za mnou organizace jménem Ochránci zvířat a chtěli, že mají domluvenou s Českou spořitelnou, že by jim jako udělali takovou reklamu na platební karty, že prej je hodně lidí, co sbírá platební karty a že by to chtěli nějak jinak, a ta spořka byla k tomu taková vstřícná a nevím přesně, co si představovali, ale myslím, že si tam představovali jako roztomilá koťátka nebo pejsky a že to zvýší takovou tu chtěnost těch karet, protože člověk si může jakoby vybrat kartu, jo, podle nějakého vzorníku a tak dále. Tak já jsem navrhnul takové karty, které vyznívají, a je to jako schválně, tak trošku proti, jo, ty český spořitelně. Jako nebylo z toho nic samozřejmě, jo, jako. Jestli vás to jako zajímá, jo. Těch návrhů bylo X, a já jsem vybral takový, který mi přišli, tak ten je jako první, jo, půjdeš se mnou ke dnu. Já to, jo, no, já už to, jo, tady. Jo. To jsem si říkal, že taková alegorie, jako že se ty karty kradou. Je, no ne. Jo, a tady. Jo, to byla taková jako na ty hypotéky a na ty dluhy, jo, a tak.
No, nebyli z toho nadšený a už se neozvali prostě. Nebo takhle, ty ochránci celkem jo, ale ty v té bance ne, no. Že takhle ne prostě, jo. A tak to je taková první. Ano, ano, je to tak, přesně jak říkáš, kakelíkovský humor, jenomže prostě to, ono to v praxi znamená, že samozřejmě mám jakoby takový ty oddaný, nechci říct klient, já řekněme třeba fanoušky, jo, taky ty oddaný fanoušky, co mi jakoby zobou z ruky, ale samozřejmě ten zbytek, který je nepoměrně větší samozřejmě, to třeba i jakoby ocení nebo tak, ale já se k ním vlastně už nedostanu, jo, protože oni nechtějí takový ten kakulíkovský humor. Jo, takže svým způsobem jsem dost limitovaný, jo, potom, jo. Ale jako dobrý, jo, já si nestěžuju. Každopádně možná znáte pořád na streamu Darwinovy ceny, to je vždycky o tom, jak si tam vždycky někdo chce hrozně ublížit, když se natáčí a tak dále. A z ničeho nic mi volal jistý Záhoř, což je šéf producent toho streamu a velmi tak jako nekompromisně, jak kdyby jsme se znali, já jsem vůbec nevěděl, kdo to je, mi říkal, že by prostě potřebovali do pořadu Peklo na talíři udělat nějaký, jo zase jo, nějaký humor, jo prostě, a že prej je to vtipný, ale ještě by to něco chtělo, jo. A já jsem Peklo na talíři je o vaření, nebo respektive o škodlivosti potravin, které se prodávají a tak, myslím, že už ten pořad není. A chtěli po mně udělat takový stripy, kde by vystupoval ten hlavní představitel, ten Vaněk, v nějakých situacích, jo. Já jsem vyrobil nějaký, jakoby scénáře, tak jak jsem si myslel, že by to bylo fajn, aby to bylo jako vtipný, ale zároveň jako pro lidi. Jo, a teď nevím, kam jsem to dal. Ano, už to vidím. A teď, jo, bacha, jo. A teď, já jsem to udělal takhle, jo. A to mělo, to samozřejmě, to jako taková ta mantra sociální sítě a blablabla, jo, a tak. A já jsem to tak jako pojal, teď nevím, jestli to jde přečíst. A jo, tak jsem byl trochu jako lehtivý, trochu jako fekální, trošku jako aby tam jakože v těch zmrzlinách jsou jako sračky, jo, je tam taková filozofie, tak. A jo, to je super, to je bomba. Jako jo. Akorát to necháme nakreslit někoho, kdo umí kreslit. Tak já teď doufám, že to není někdo od tebe, jo. Teď to jako nechali si nakreslit takhle, jo. Jo, ale to je trošku jiné, já jsem tam ten nenašel, jo. Čímž trošku zařízli ten for. Protože už to potom nebylo moc vtipný, už to bylo jenom blbý. Což jim zase nepřišlo. A to je jedno, no tak dobrý, tak to tak jako chtěli. Já jsem říkal, ale to je jedno, tak buďme profesionální, tak si vemte jenom ten nápad, jo. A tak dále, jenom že pak přišel Vaněk, že všechno dobrý, ale že nemá rád, když si z něho dělá někdo srandu. Což jsem vůbec nepochopil, ale budíš, jo. A oni, protože jim to přišlo trochu jako blbý ze jejich strany, což bylo teda vlastně zajímavý. Tak mě řekli, no tak ten Vaněk to jako zaříz, že to jako my zase nemůžeme, on je naše hvězda veliká a tak dále, tak prostě máš smůlu. Tak ale my máme jako i pořad Darwinovy ceny a my bychom tam chtěli udělat, vlastně nemlich to samý zase, jo, nějaký obrázek, že by to, já jsem přesně nepochopil, k čemu jako budou, ale že chtějí vytvořit nějaký obrázek na tričko, že ten moderátor, který tam moderuje, to bude mít nějak na tričku a ta bude ta sranda nebo co. A já jsem prostě říkal, no dobrý, tak já nakreslím nějaký obrázek, ale už jsem byl k tomu takový lehce skeptický. Protože jsem si říkal, ojoj, tam panuje taková otevřená, ale vlastně konzervativní atmosféra, klasika. A udělal jsem jim takovou sérii kreseb na téma těch lidí, co se snaží si ublížit, jo, v dobré víře, že budou v nějaký akci nebo že budou nějaký veselý video. Jo, a teď já vám to teda jako ukážu, jsem dělal nějaký návrhy, jo, třeba, jo, vykroč pravou. Jo, tam je vždycky, že jo, v tom je to taková úplně dokonalá situace, že někdo chce něco přeskočit a teď uklouzne a spadne do bazénu třeba, jo, a jakože to je ta sranda, jo. A tak já jsem udělal takový, jo, a teď, jo, světe div se, jo, výsledek je toto, jo. To pobavilo zase mě, jo. Jo, jako úspěch, jo, rozumíte, jo. U Vaňka to nevyšlo, jo, a v Darwinových cenách jsem se prosadil, jo. Blbý je, že jak je to na tu kameru, tak to vůbec není vidět, jo. Protože je to takový řídký ta kresba, takže on se tam tak různě hejbe, takže vlastně kdo si to nestopnul, jo. Nebo komu jsem to neřekl, to neví, jo, jako. Tak, jo, to byly Darwinovy ceny.
před minulej rok jsem byl oslovený prostě nějakýma lidma, to je jedno, s tím, že mají hrozně tajnou informaci, že na Mafře se rozjíždí projekt, o kterém nesmí nikdo nic vědět, že je to strašně tajný, ale to bude strašná bomba, úplně to změní úplně všechno v téhle zemi. Jo. Já jsem říkal, to je nějaký divoký, ne, o co jde, nebo blablabla, myslím, že jsem to nepodepsal nakonec, ale jako bych to podepsal, nějaký, že mlčení a tak. A šlo o to, že oni prostě na Mafře vymysleli, že vymysleli televizi, jo. Což mi taky přišlo dokonalý. A vymysleli, já nevím, jestli to znáte, jo. Vymysleli Plejtvák.cz, jo. Vymysleli Plejtvák.cz, ale v té době, kdy já jsem se k tomu dostal, tak to ještě nebyl žádný Plejtvák. To byla jenom, že budou měnit svět, jo. A že prostě vymysleli YouTube, aby porazili stream. Takže udělali redakci, která neměla žádný rozpočet, byli v ní jenom takový různí odpadlíci z různých jiných jakoby mediálních prostředí. A teď je to jako splácají na koleně. A povedlo se jim to, že tak dlouho to tajili a tak dlouho vlastně se živili tou ideou, že porazí YouTube, až jim vlastně úplně ujel vlak a už nebyl žádný čas na výrobu toho obsahu, jo. A tím, jak to tajili, tak to nikdo nevěděl, tak tím pádem ani nikdo žádný obsah nevyráběl externě. To byla jako dokonalá situace, jo. A já jsem najednou jsem se tam nějak namotal do toho a teď jsem tam jako by byl. A teď samozřejmě ne, že bych to byl nějaký odvar, ale tak jako cítil jsem prachy, nebudu nic zastírat, jo, normálně jsem chladnokrevně cítil prachy, tak jsem poctivě, jsem byl na nějakých schůzkách a to. A teď se stalo to, že najednou jsem stál před takovou jako výzvou, se tomu říká, jo, že jsem se pomalu stal něco jako, jak to říct, takovým jako hardirektorem toho nebo něco. On to jako nikdo neřekl nahlas, jo, ale vzhledem k tomu, jsem byl jediný v místnosti, kdo viděl někdy pastelku, tak to tak z toho logiky věci vyplývalo, jako jo. A ty jsi říkal, jo, dobrý, jo, ale věděl jsem, že se to řítí jako do pruseru, že to nemůže dopadnout dobře, jo. Každopádně, jo, dělal jsem logo, porazil jsem dokonce nějakou agenturu, což doteď nechápu. Nedělali jste čiru náhodou logo, nebo něco takového? Jo, vidíte sami, je to pravda, jo, to logo můžete někde vidět na těch stránkách a tak. A znáte to? Jo, no tak. Já znám třičenou No tu jsem dělal taky, no. Jsem dělal taky, tu mám tady taky totiž, bacha, jo. Vy jste nevěřili, kolik připomínek může být na tomhle, jo. Vlastně na tom se vyplýtval veškerý čas na přípravu obsahu té televize. Protože se to předělávalo asi 600krát, jo. No, no, vidíš, jo. A pak jsem udělal takový rozhodnutí, že jsem vlastně pochopil, že cokoliv, že všechno už jde nějak divně za mnou, protože jsem zjistil, že jsem jeden z mála nějakých jako výkonných exekutivců, tak jsem udělal takový, dnes toho nelituju, takový rozhodnutí, že jsem řekl, že by bylo dobrý, abych to už jako nedělal, jo? Že to není v lidských silách zvládnout, a jednak tam byl ještě další for v tom, že tam byl projekt, v kterém jsem figuroval jako výtvarník, takový animovaný seriál, jo, a ten mě samozřejmě zajímal mnohem víc, než, protože jsem věděl, že mě to semele prostě, jo, že ta vizualita takového toho mainstreamu je úplně jinde, než já mohu jakoby dodat, jo, takové množství. Tak jsem jako prostě normálně chladnokrevně řekl, že už jakoby nechci být tak důležitý v tom projektu, že budu jako, že nejsem takový kariérista, že bych se radši věnoval tam tomu projektu. Tak to bylo jako dobrý, ten projekt se jmenoval Panelák, bylo to neuvěřitelně ambiciozní, měl to být jako první český animovaný sitcom, jo. A oni se tam do toho jakoby, ten ředitel, tý Mafry dokonce se do toho hrozně jakoby zabouch a hrozně se mu to líbilo a ten koncept byl takový třaskavý, jo. Bylo to takový, mělo to reflektovat všechny takový ty problémy, které jsou, teď by to šlo samo, Zeman, uprchlíci, to by jelo, jo, prostě, to by byla, to by, jo, a tak. Jenomže problém je, že v každý druhý ty kauze, že ho figuruje Babiš prostě. A
Takže oni ty scenáristi jako věděli, že to může být trošku problém, ale oni se všichni jako tvářili, že Babiše mají jako pod kontrolou ty lidi, jo. Než se dodal první scénář, když se zjistil, že pod kontrolou nikdo nemá. Jako. Přesto všechno se odklepil rozpočet a normálně se udělala smlouva, že se natočí nějakých třeba 12 dílů, což jako doteď považuji za malý zátrak. Já jsem z toho byl takový rozhycovaný, že to bude jako super a tak dále. Tak se natočil. První, druhý, zase se strašně dlouho schvalovalo, jak to bude, jak se to bude jmenovat, jak to bude vypadat, o čem to bude. Oni milovali schvalování prostě, jo. Takže se furt schvalovalo, furt se předělávaly ty koncepty, až prakticky zase nezbyl žádný čas na tu reálnou výrobu třeba nějaký první série, první tří dílů třeba, jo. A jak se to furt schvalovalo, tak se nemohlo nikomu nic nabídnout, tak nakonec jsem ty první tři díly napsal já a ještě jeden kluk v autě z Pohořelce někam do centra, jako jo. Jsme to společně psali a psal to spíš on než já, že mě nic nenapadalo prostě, jo. A takže jsem z obliga trošku, jo. A tak to tam sázel hlava nehlava s tím, že nějak to dopadne, že smlouva je na 12 dílů a že to musíme nějak jakoby rozjet. Problém je ovšem v tom, že se natočili ty první tři díly a udělala se rešerše, co se jakoby odehrálo na tom plytváku. A teď jako je jedna teorie, a ta se mi líbí, tak já se ji jakoby držím, tak v rámci Agrofertu prý udělali takovou rešerši a protože ten plejtvák stál dost peněz, protože ty kluci, co o tom rozhodovali, jsou drahý, tak se prý jeden ten díl toho paneláku, jako jeden z nejdražších projektů, co tam byl, dostal prý Babišovi na stůl a on řekl, cituji, co je to za pičovinu, jo. A teď se otočili kola dějin, jak se to všem líbilo, už se to nikomu nelíbilo, jo, už to šlo cugrunt a teď už byly napsané ty další díly, které už jako psali lidi, kteří jakoby mají nějaký reální zkušenosti se psaním, dejme tomu jako vtipných jakoby scénářů nebo tak, ale tam už se k tomu jako nedostalo, jo, takže se natočili jenom první tři díly a to vypadá jako, že ty, co to dělali, jsou na nějakých jako špatných drogách, jo, nebo něco takového, nebo že to nemají v hlavě vůbec v pořádku, jo, takže já jsem si dost užil s tím, že kam jsem přišel a kdo to vysledoval, tak mě ponižoval, ale já vám ukážu prostě jenom, já to nebudu pouštět, to si dejte doma, jestli budete mít nervy, jo. Nedává to teda vůbec smysl, jo, protože to... Ale já nevím, počkej. Já nevím, to bych musel odejít, jo. Já vám pustím klidně jeden díl, jo. Ale kerej, ty. Tak já vám pustím ten, který má nejvíc sklédnutí, jo. Ten první. Pak to šlo radikálně dolů, to vidíte, jo. To mě taky bavilo, jo. A to byl jeden, no to je jedno. Kurva! Je to můj otec! Já ho tady nechci! Už nedokáže bydlet sám, chudáček. Kam má asi tak jít? Tam kam všichni důchodci. Do prdele! Musíme se o něj postarat. A na co asi teda ty daně platím? Jsme přece sociální stát, ne? Tak proč ho nedáme na LDNku? Tam se o všechny moc hezky staráj. Na politický vězni už příště zázet nebudu. No, tak se k nám stěhujete, co, dědo? To byl ospektativní prd! Doufám, že jsi to pochopil. Máte prdy rozdělený podle kategorii. Postav si klidně vezmi, ale hlavně mi ješ ani na kom, nebo tě je spánku čornu zuby.
záda. Nemáš nějaký drogy? Možná mám. Ale můžem se zeptat doktora. Opatrní jsou cikoši. Nemají kanzonku a je jich tam 7. Tady bydlej Nečasový. To je ten bývalý premiér, co už si ho nikdo nepamatuje. Co svůj novou Nečasovou? Kterou zase zná každej. Bole. Lamonko. To je mi ale kočička. To je Simona. A Agáta. Ty vole. Ty bych to neřekl. Ty krávo. Dobrý den. Dobrý den. Čau ty. Velmi ten tíkna. Když tam bude bydlet. Dobrý den. Dobrý den. Co máte dvakrát? Teďka něco povolím vám. Schání nějaký drogy. Nežte o něčem. Aha, pomilím. Ale můžeme se zamyslet. Ha, no jasně. Dejte ho mi dohromady. Víc hlav, víc ví. Co? A která z vás je vlastně hlava rodiny? No jo, co není v hlavě, musí být v hlavě. Pane doktore, rozřízněte mi ho a zase sešijte. A proč? Já jsem měl před měsícem úraz na prstě. Váš kolega z Brutalu mi udělal stejný úkon a do dneška ho nevohnu. Ne. Škoda. Zakážu vám něco jiného. A ještě jedna zpráva. Žáby na Bundalsku se opět přemnožily. Lékařská komora žádá všechny zubaře, aby se přihlásili do pohotovosti. No, ten byl teda ležerní. No, to je všechno, no. No, tak a... Tak já vám pustím takovou tu hodnou verzi s Ježíšem, s kterou jsem myslel, že to jako urvu, ale nepovedlo se prostě, jo. Taky to neprošlo, ale nebylo to tak fatální, jako právníci s tím neměli takový problém, protože na Ježíše nejsou, ještě, už jsou jakoby v pořádku ty autorský práva totiž. No. Jo, tak já vám pustím ještě... Dobrý den. Dnešní host sice nemůže přijít osobně, ale spojil se s námi prostřednictvím telemostu. Vítám Radovana Krejčíře, předního českého chovatele žraloků, cestovatele a mistra útěků. Tak co, Radované, jaké to je v jihoafrickém kriminále? No, no jaký asi? Přesně po mé očekávání. Dobře, dobře. Zeptám se jinak. Jak se vám sedí? Opravdě není to tu nic moc. Radované, nic mi neříkejte, je to jasný. Od teprve teď poznáváte skutečný Černošice. No, takže tak. Jo, pak jsem, když jsem pochopil, že jsem na Babře už definitivně skončil, tak jsem to poslal na ten stream. Já jsem si ožrál a poslal jsem to na stream se slovy, že nevím, co s tím. A oni mi odpověděli, jako, že ta animace nestojí za nic.
a že na animaci, že je dost pes a taky, že, to má jednu, že mu to přijde úplně neuvěřitelně nevtipný. Jako. A že oni by radši něco vtipného. No tak nic, no tak to je, takhle je z nich úspěchů, jo. A jo, a pak když skončila ta Mafra, tak tak ty vlastně ty, některý ty lidi, co z té Mafry vyhodili jako mě, nebo odešli, nebo tak nějak to prostě nedopadlo, ale veskrze vlastně jsem si s nima rozuměl, jo. Tak mi volali s tím, že Leoš Mareš bude mít na televizi Mňam, televizní show. Já řekl, tak to z toho krásně zapadá prostě, jo. Jedeme v showbiznisu, jo. A že prostě něco tamhle. Já jsem přišel na nějakou schůzku, kde byli nějaký lidi, kteří jako měli takové, já nevím, jak se to jmenuje, ale sedí lidi a chrlej vtipnosti, jo. Jo, ale já jsem se zapomněl svetovat předtím prostě, takže jako jsem tam seděl, úplně zpomalený. A oni strašně chrlili nějaký nápad, já jsem mlčel, tak pochopil, že asi nebudu jeden z těch, co dokáže říkat nápady pro Leoše Mareše. A říkal, no dobrý, tak to je v pohodě. Přes to všechno, jsem chvíli dělal, než to kleklo, to bylo asi měsíc, jo. Tak mi vždycky zavolali hystericky, že mají super nápad, že vždycky nějakou hovadinu do té show, jo. Vždycky nějakou prostě hovadinu, jo. A já jsem vám tady, jako byste viděli, čím se taky dokážu zabývat, jo. Přinesl ukázku nějakých věcí, co jsem dělal pro Leoše Mareše, jo. Jo, tak třeba tohle, jo. Já vůbec nevím, já jsem to totiž neviděl ani, no. Já vůbec nevím, co tam s tím dělali, jo. Ale chtěli to, no. Já nevím, to se otvírala Blanka asi, mám pocit, jo. Tak to strašně řešili tu Blanku, jo. To fungovalo většinou tak, že mi zavolali a říkali nějaký zvířátka, rozumíš, třeba lvi nebo něco, nebo nějaký zvířátka, něco s Blankou, jo. A já jsem říkal, jako jak zvířátka, nebo to je jedno, něco zkus, no. Takhle třeba. Jakože legra pro masy, jo. A prý to fungovalo dobře, prý lidi se smáli. Oni byli teda, to publikum bylo samozřejmě zaplacený, jo, ale... Takhle no, mainstream prostě no. Oni se nějak dělali, že tam byla ten obrázek, tam skočila ta bublina, a pak tam byla zase bublina, nebo Mareš to nějak koupil, já nevím, jak to jo. A teď mě mrzí, to je škoda, já jsem asi po 20 letech namaloval obraz na plátno, a tak já ho jenom popíšu, já jsem namaloval obraz na plátno, měl nějaký nápad, jako hostem byla Lucie Bílá, a on jí měl dát obraz, jako ona zaspívala písničku a on jí řekl, to je super, mám pro vás dár, nebo mám pro tebe dárek, Lucinko. A teď jí měl dát obraz, co jsem jako namaloval já. Ten obraz jsem měl, oni řekli, hlavně to namaluj úplně upřímně, jo. Jako aby to bylo debilní prostě, jo. Aby to bylo jako debilní, to tam několikrát zasnilo. Co si říkal, to není problém, to zvládnu. A teď mi říkal, co by tam mělo být? A oni řekli, no prostě nějaký lidičky, jak mávají sluníčku, jo. Řekl, dobře, tak jsem rychle namaloval, partnerce jsem čornul plátno. A namaloval jsem sluníčko, lidičky, za 10 minut hotový prostě, jo. A mají super bomba, ještě to sklo u Bafek jsem to nechal zaschnout. Odvezli to tam, jo, já jsem samozřejmě na to nedíval, takže jsem nevěděl, jestli jak to proběhlo, nebo tak tam volám druhý den, protože to bylo každý den, jo, tak jsem věděl, že druhý den už by to mohlo být jako to. A říkal, jak to dopadlo jako s tím obrazem, nebo tak, a tak se, a říkali, a chtěl jsem si z toho udělat PF-ko, jo, jsem si říkal, že to bude jako dobrý PF-ko. A jsem jako namaloval obraz pro Lucinku Bílou a celý ten koncept byl v tom, že oni si mysleli, že ona to veme ten obraz. To mi říkali, jo, že takhle si to představili, že ona ho veme a teď udělá takový ty svoje naučený, jako je, to je krásný, super, co to je, ukáže to do publika a tak. A že tam dole bude jako napsáno kakalík a ona řekne,
jo, co to tu je napsáno, kdo to maloval, jo, a on řekne, no Kakalík, a teď jako nikdo to nebude znát samozřejmě, že jo, a teď to bude jako prdel, že to Kakalík, no, jako to tak prostě. A jakože legra, jako jo, a ona, kdo to je, no něco takového. A hlavně ten obraz byl úplně debilní, jakože Ringo Čech je bůh, jo, jak ten obraz vypadal, byl takový nahňácený humus, a byl tam takový velký sluníčko, ale. A teď normálně já jsem říkal, no a jak to dopadlo, a já moc dobře, to nedopadlo, no. On jí to jako dál, on zpíval písničku, on jí to dál a teď voda, a teď říkali, a teďka, to ona to tak držela v ruce, asi půl minuty, tvářila se jak píča, tak jsme to tam nakonec radši nedali. Jakože na to koukala, pak to strčila nějak do sebe za polovku, no tak nic, no tak to nevyšlo a nemám z toho ani fotku nic, takže bohužel, prostě to není už ani pravda, no. A tak, no. A co bych ještě pustil? No, jsme na tom 40 minut. Mně už dochází totiž ty perly, jo. Mně už, jo, ještě vám můžu, jo, tyjo, počkat, to by mohlo fungovat. Já jsem asi před dvěma rokama jsem měl, já vůbec nevystavuju, já se tomu úplně, já jsem to úplně vytěsnil, tuhletu činnost, nebo já bych jasně, mě to nic neříká, jo. Ale přišel prostě jeden člověk a řekl, jestli by nebylo dobrý mít jako výstavu, já si chápu, jak to, jak, jo, a mně to v tu chvíli přišlo jako úplně dokonale debilní nápad, jako, že bych měl jako výstavu. Jo. A teď jsem říkal, rychle, co na tu výstavu. Jo. A já jsem bydlel na Floře a vedle byl antikvariát. A já jsem šel kolem toho antikvariátu a tam úplně nahoře činěla knížka. Jo. Pivrncovi lapálie, nebo něco takového, jo. Tak jsem si koupil, stála asi 15 korun. Co stránka to perla, prostě bomba, jo. Pivrnec, Urban, jo. A já jsem říkal, tyjo, to je super, že ukradu ty obrázky a vyměním ty vtipy, jako jo, dám tam jako jiný text, jo. A já jsem si říkal, to bude super a zaměřím to a budu jakoby, že na ty vernisáže chodí, že jo, furt ty samý lidi, jako, jo, že vždycky jsou takový okruhy a tam chodí furt lidi si navzájem na ty výstavy, jo, to jako moc nikam nevede, jo. Takže vlastně si kreslí po takových partách, jo. Takže jsem tušil, co tam bude za partu a tak jsem říkal, že těch vtipů propašuju bulvárně ty lidi, co tam budou, že to bude jako dobrý koncept, jo. No, já vám to ukážu, no a teď blbý je, že když ty lidi neznáte, tak se ztrácí trošku ta poetika, jo, ale já to risknu, jo, prostě. Jo, takhle prostě, jo. No, on má i v rámečku, prostě, jako galerii, jo, prostě. Jo, jakože to byla akce, že ten Mánes ukradli lidem, já už to nepamatuju přesně, jak to bylo. Musíte vědět, kdo je Skrepl, no? To je jeden pedagog prostě, no, takhle známý prostě. Knižáka asi znáte. Jako dotrapná, jako dohoveň prostě, jo, jako. Ptáček, to je taky kurátor jeden, jo. No, výbor. No výborně, no tak ten, jako. To je jako ano, umělec, ano. A úspěch, to byl úspěch prej. Já jsem tam nedošel, ale byl to prej úspěch. Tak. Já bych to nerad schodil už, jo. Už. Jo, ta Alza, ale to není moc vtipný, no. Vtipný je ta historka, ale vtipná ta Alza moc ne. Já jsem se prostě namotal, že ten, co to zakládal, co mu patří Alza, on je nějaký strašně bohatý, že jo. On mu znáš ho? Znáš ho? Jako osobně? No osobně ne. Jasný. Tak. Osobně asi 5 lidí, ale pak... Já vím, no. A já jsem se do toho nějak namotal a teď prostě, že on má, že Alza má narosky 20 let nebo 25 let nebo něco a oni kolem toho dělali takovou neuvěřitelnou jako show pro všechny ty dodavatele, ty Soňáky a Apple a tak a prostě strašně jako opulentní akce a teď a v rámci
tý Becheche brutální, jo, kde prostě byl koncert a všechno a Kohák to moderoval a tak dále, tak oni mu jakože napůl na tajňačku jakože dali takový narozeninový dárek tomu zakladateli, jehož jméno si nevybavím. To je jedno. A to je celý jakoby o něm, je to takový, taková vlez do prdelistická prostě takový opus, jak to vzniklo a jak to dospělo až do těch, a furt jsou tam ty čísla, já pustím, no. A to se nějak vyrábělo a to je vlastně docela v pohodě, jo. Akorát problém byl, že těsně před koncem ten druhý muž Alzy, který to celý jakoby nějakým způsobem kryl svým tělem, protože mu kus tý Alzy patřil, a ten byl fakt v klidu, jo. Tak řekl, že už na další zkusku nepřijde, protože končí, jo. Protože prostě balí miliony a jede na cestu kolem světa, jako doopravdy, jo. A víš, to dělal tam nastoupil takový úplně dokonalý prototyp manažera, jo, který přišel od někud třeba z Baumaxu, nebo tak, úplně jako peklo, jo. A ten to vůbec nepobral, jo, a úplně, no příšerný, jo. A teď to bylo tak, takový kousíček, aby to jako vůbec nebylo, a tak nakonec se to nějak jako dodělalo, na té honimířské prostě akci se to promítlo, všichni nadšený, ožrali, tleskali, smáli se, i on byl nadšený prej, on toho tam teda nebyl, on byl někde schovaný, jo, ale prej skázal od někud z balkónu, že prej, kdo to dělá, že se mu to líbí a tak. A ze 14 dní potom mi volali, jako, protože jsem to, oni samozřejmě neoslovili mě, ale jakoby firmu Firmol, která najala mě, jo. Tak mi volali a říkali, tyjo, stal takový pruser trošku, že oni teď jako nám říkali, že prej celou tu akci chtěli jako natočit, jo? Jako celou tu akci, tu narozeninovou párty chtěli natočit a udělat z toho nějaký sestřih, jo? Ale že o to tam nikdy na těch zkuskách nepadlo ani slovo. A já jsem říkal, tak já na všech asi nebyl, ale asi ne, jako. Tady jsme se tam bavili, jestli ta kreslená postavička má vypadat takhle nebo takhle. Tam ne, to vůbec bylo. A říkal, no to je, no oni to nějak teď nechtějí zaplatit, víš. A říkal, aha, tyjo. A teď tam lítají ty miliardy, jo. A jsem říkal, no tak nějak se to vydělat musí, no, co se dá dělat, no. Nakonec mi teda něco zaplatili, ale zdaleka ne tolik, jak jsme si slíbili, no. To je jedno, no. Tak prostě, jak to chodí, já vám to pustím, no. Jako Alza mě ukradla, no. Řekněme to pravým jmény. Rok 1976. Z vesmírného pohledu mimozemšťana by se malá vesnice jménem České Meziříčí mohla zdát lehce přehlednutelná, ale právě tam se narodil podnikář Aleš. Rok 1994. Své 18. narozeniny oslavil Aleš tak, že si zařídil živnostenský list, což z něj udělalo skutečného podnikatele. Své firmě začal říkat Alzasoft, ale jako Aleš, za jako Zaboral a soft jako software, což byl tenkrát v módě. Rok 1995. První pražská pobočka Alzasoftu byla zřízena na jednom z pokojů kolem Blanice a svou bezmeznou popularitu získala díky trhacím ceníkům zavěšeným v aule vysoké školy. Geniální. Rok 1998. Aleš si pronajal obchůdek v Dělnické ulici v Holešovicích hned vedle květinářství. Každodenní nekonečná fronta vynoucí se z Alzasoftu znemožňovala vstup do onoho květinářství. Rok 1999. Kdo není online, jako by nebyl, řekl si Aleš a spol, a tak vznikly první webové stránky s e-shopem. V praxi to fungovalo tak, že ceníky ručně uploadovali na web. Rok 2000. Nové milénium a první zaměstnanci. Pracovní podmínky byly v mnoha ohledech opravdu náročné. Jeden člověk na prodej, výdejky, úklid a nadstandardně dlouhá pracovní doba. Rok 2002. Obrat 302 milionů korun. Rok, kdy všechno stálo na vodě. V případě Alzasoftu na všem, co bylo alespoň metr vysoko. Nejtvrdší jádro Alzasoftu zachraňovalo zásoby zboží do poslední chvíle. Aleš se ukryl před evakuací a vlastním tělem hlídal sklad před rabujícími hordami po elektronice do větších povrtů. Rok 2004. Obrat 899 milionů korun. Toho léta se otevřely dveře a do firmy vstoupila první výkonná ředitelka. Alzasoft postupně dospěl a zaměstnanci věděli, co kdo má na starosti. Ušetřený čas věnovali založení první jednomožné zahraniční pobočky přímo pod Bratislavským hradem. Rok 2005. Obrat 1 miliarda 217 milionů korun. Vánoce toho roku byly hektické. Fronta před Alzasoftem zcela zaplnila parkoviště. Lidé se tlačili jeden na druhého a úplně lidé si drželi své pořadí ve frontě. Auta nemohla jet tam ani zpět.
Rok 2006. Obrat 1 miliarda 605 milionů korun. Alzasoft, kterému nikdo neřekl jinak než Alzáč, se přejmenoval na kratší Alza.cz. Rok 2007. Obrat 2 miliardy 298 milionů korun. Nové IT oddělení střeží a realizuje naše Alza nápady. Vynalezly se bankomaty, co peníze nevydávají, ale pouze žerou, tedy dobře známé payboxy. Rok 2008. Obrat 3 miliardy 231 milionů korun. Ahoj, a pak jsem se narodil já, Alza. A se mnou celá nová éra v marketingu Alzy. Rok 2010. Obrat 5 miliard 710 milionů korun. Otevřeli jsme nový sklad v Horních Počernicích. Vybudovali jsme výdejní halu, kam se vejdou i vánoční fronty. Zahájili jsme novou éru prodeje virtuálního zboží, jako jsou knížky, audioknížky a softwarové licence. Rok 2014. Frčíme vesmírnou rychlostí. Máme vlastní Alza Express a síť výdejních Alza Boxů. Nově si u nás koupíte i svou oblíbenou hudbu nebo super film na večer. Alza začíná dobývat Evropu. Dodává zboží do dalších 26 zemí a očekává úctyhodný obrat 11 miliard korun. No a v budoucnosti, vzhledem k tomu, že se Alza neustále rozšiřuje, tak se obávám, že budeme muset přijít opět s dalšími a dalšími Alza řešeními, které vypadají vážně, ale prostě fungují. Takhle vypadá reklama zadarmo, no. Tak, 19.59. Na sekundu. Byli, no. Dobrý, no. Dobře, mě zajímalo, můžu se ptát, když takové, jestli někdo má nějaký dotaz? Já jsem, víte, jako myslím, že teď už by to jenom klesalo, jo, protože oni potom, já jsem, že ukazoval takový ty perly, ale ono samozřejmě perly člověk jenom nedělá, jo, tak pak teď už bychom se prostě propracovali až do smutku, jo, a to asi. Tak, mě by třeba zajímalo, ty figuruješ jako samostatně, jako osoba samostatně výdečně činá, že si všechno si obstaráváš sám, zaměstnáváš se sám, kdo nezastupuje, neděláš tu žádnou agenturu. Ne, je to tak. Je to tak. Pak třeba, co by ještě lidi mohlo zajímat, když pracuješ, já nevím, když pracuješ, tak když si toho tady zmínil peníze, to znamená, že ti za něco nezaplatila, ty neděláš smlouvy s těma klientama dopředu? To je většinou takový fofr. To je většinou takový fofr. A no, protože víš co, ono je to udělané tak, že oni svým způsobem riskujou. Nebo oni to tak vnímají, že oni riskují tím, že jdou za mnou, tak do určitý míry riskují. A tak já taky riskuju. Tak nějak kdybych ti to měl vysvětlit, tak nějak to asi pocitově vnímám. Ale jinak, co se týče smluv a takových věcí, jako smlouvu o práci jsem nepodepsal jako hodně dlouho, to můžu říct. Jako hodně dlouho. No. To je většinou takový fofer totiž, že jako, já jsem vlastně živený z toho, že jak to říct, prostě je to na poslední chvíli, tam už žádnou smlouvu není čas. To už je takový hukot, že jako včera bylo pozdě, jo? To znamená, že jako se mnou se vyloženě, mnou se řeší prostě nějaký průsery, no? Nebo nějaký, jako nějaký něco, byl nějaký předpoklad, ten nevyšel, nebo něco, jo? Čas zmizel, furt se někdo nemohl rozhodnout a najednou panika, jo? A to a už žádný smlouvy, to už vůbec nehraje roli, jo. Nebo takhle, no. Takže na dobrý slovo, no. Ve skrze, no. Řešíš nějaký co vlastně jako autorský práva, licence nebo tak něco, ne? Že když to jedeš vlastně bez papíru, tak ani tohle to neřešíš. Jak to, jakože by to někdo ukrad? No. Tak. Dobře. Tak hodně štěstí, no. Kreslíš do pixu? Kreslil jsem. Už neděláš, jo? Já už ani nevím, jak to vlastně teďka je, no tak, tam už jsem určitě nebyl, no protože my jsme se neshodli na tom, kam to směřovat. A kam jsi to chtěl směřovat? No já jsem to chtěl směřovat od takový ty vizuální estetiky, jako k nějaký obsahovosti.
Jako vlastně přesně opačným směrem. Jo? A tam prostě mě se na tom, když jsem u toho byl na začátku, tak mě vlastně přišlo zajímavý to pojmout jako, jako nový, hlavně teda formátově nový médium, který by jako nějakým způsobem furt to nový, jiný a jiný, to jsou keci, jo. Vlastně jde o to, jestli je to dobrý nebo ne, jestli je to vtipný nebo ne, jestli je to zajímavý nebo ne. Tak řekněme pokusit se dělat tyhle ty věci zajímavě. Pardon. Jo, ale jako komiksově, to mělo být jako komiksový, jo. A já jsem si nemohl pomoct to uhlo, ale ne z důvodu, nebo já mám na to takový názor, že ne z důvodu, že se to přejedlo, nebo že se to tak nabídlo, ale z důvodu, že není komiks, jako, že, nebo že nějakým způsobem byl problém dodávat ten materiál v nějaký kvalitativní jako, úrovni. To, tak to bylo prostě. A tak se to uhlo, tak to uhlo někam, kde je to jakoby jednodušší, do obrázků. To jsou prostě obrázky. A já si prostě myslím, že obrázků je dost. Jo, že vlastně si to kluci udělali jednodušší. A to mi přišlo blbý, že já bych byl radši třeba počkat, jako vydávat to řidčejc, jo, nebo nějak něco, ale lpět na tom, aby se nevytratila ta původní idea. To mi vadilo. To vychází asi dvakrát do vychá, Asi jo. Takže to teď už tam byly snad jenom dvoustránkový plakáty, že jo. Já jsem měl pocit, že je to řídký prostě. Je to prostě řídký, no. My tady třeba taky řešíme, my jsme ilustrace komiks, tak máš semestrální úkoly o ilustraci, tak dneska teda řešíme tady na dělat, máme udělat komiksovou stránku, tak v podstatě ty tady říkáš, nebo vlastně shodně to, co jsem tady já dneska říkal, předtím, když jsi přišel, a sice to, že je důležitý vždycky řešit obsah toho komiksu, no. A tý formu až úplně nakonec. Já si to myslím tak, no. No. Tak. No. Ale co třeba komiksový autoři, když řešíš komiks, který tě baví? Jako v Čechách? No, kohokoliv. Tyjo, mě komiks vlastně moc nebaví, upřímně řečeno, jako, to je takový paradox vlastně, no. Já si dokonce ani nejsem schopný vybavit, že bych jako nějaký komiks nějak důsledně třeba sledoval nebo čet, jo, nějaký komiksový román. Já ten žánr vlastně moc nemusím, ale to není o tom, já vím, proč to tak je, no, protože mě to nebaví moc. Mě to vlastně moc nebaví a jsem línej potom jako pátrat, jo, jsem línej prostě se zabývat někde si po nocích překládat z cizích jazyků, víš co, no. To máte, že vyšel, myslím, že to bylo, jmenoval jsem Brunetty, nebo kdo, takový komiksy, takový to jako Věrnutí kundu pěstí a tak, takový se vypadá, že se... Věrnutí kundu pěstí. To máte, že to by mohla být série Potter, jo? Divil by ses, co mě baví, no. To vyšlo asi tři čísla, vyšly v češtině a pak to okamžitě zahrazené. Marko Brunetty, nebo tak. Jako nevím, přímě řečeno, nevím. Říkáš, že neřešíš to, že ti to nezajímá touto médium, ale třeba si tomu děláš strip, který jako jsou čistě ty komiksový stripy, který jste dneska teda žádný neukázal, ale děláš jako cílkinkový, že jo? To dělám hodně, no. No, dělám to hodně, takhle to řeknu. Já jako, když jsem byl hodně mladý nebo hodně malej, tak já jsem to vůbec neřešil, nějaký komiks, a jenom vím nějaký čtyřlístek a nějaký takovýhle věci, rychlý šípy nebo tak, tak vlastně jsem k tomu neměl žádný vlastně vztah. A teď jako úplně náhodou jsem se namotal k něčemu, že jsem věděl, že někde něco takhle chtějí, a já jsem to jakoby normálně synteticky, jo, vyrobil, že jsem prostě si řekl, tak musím dělat komiks, tak o čem by to tak mohlo být, tak rychle vlastně nějaký příběh, nějaký obrázky, tak. A vlastně jsem zjistil, to je jedno, jestli to funguje na venek, ale že vnitřně jsem byl jakoby, jsem se v tom jakoby našel, jo. A mám takovou teorii na to, že mě jakoby obrázek vždycky přišel, jakože tam je málo těch informací, mi přišel jakoby málo ukecanej. Jo, prostě obrázek, jako nějaký panáčkové ulice, autíčka, jo. Vždycky jsem měl pocit, že... Ale zase jako filmy nebo tak, to bylo nedosažitelné. Dneska to vidím trošku jinak. A to je takový zdravý kompromis, že ten komik spojuju, nebo psát nějaký povídky nebo tak, to vůbec, to na to jakoby nemám prostě, jo. Takže další komiksy jako ne. To delší komiksy jako klidně i jo, ale já na to prostě nemám v tuhle chvíli energii. Já bych to musel dělat jako do šuplíku, jako, že bych si musel najít látku a projekt. Já už jsem se o to jako pokoušel, ale
Já to prostě nedávám. Ty jsi vydal knížku, ne? Že jo? Kakalíkovi komici? Nebo já jsem vydal nějaký sněh, co jsem vydal, no. Sebraný spisy. Sebraný spisy, jo. Sebraný spisy jsem vydal, no. Jsem vydal, no. Ale jsi ve 20. A to byly taky krátké věci. To bylo na 2-3 stránky. Já prostě, možná na těch komiksech mi vadí možná ta vata, no. Že tam je spousta akce, která mi tam přijde zbytečná, vlastně mě to otravuje a nedokážu úplně se oddat tomu, jak je to nakreslený. Prostě. Nejsem jakoby ten člověk, který si ujíždí na tom, jak jsou tam nakreslený, to prostě klasický komiks, no, Marvelovky, jo, svaly, krev, stříká, jo, a tak, mě to vlastně, mě to je jedno, jo. Takže mě vlastně jde o ten obsah versus forma, jako nejradši mám Dilberta, když to řeknu takhle blbě, jako Dilbert mě baví ze všeho nejvíc. A je možný, že i díky tomu vlastně jsem začal dělat ty stripy, že je to krátký, člověk to nesebere tolik času, je to jakoby rychle hotový, takže je to takový antipřístup trošičku, jo, vlastně. A je to vlastně jako ten blackout animací, jo, prostě v tom třetím okýmku to potek jako rozsekne vždycky, jo. No je to tak, no. Přesně tak, no, přesně tak, jo, že když člověk ví, co říct, tak to musí říct velmi spoře, jít jako po podstatě věci, jako jít rovnou jako na věc, no, že tam nemusím si jako dělat tu atmosféru a ty vztahy a ty situace a víc situací a příběh a podpříběh, no, jako tak, no. Takže já to vlastně ne to, no. Já vlastně komiksový příběhy moc to, no. Ještě mě zajímalo, když jsi kresl plakát pro Scholastiku velkým dílovým spitinkou. No, no. Nevěděl. No, protože fifinka, no. Protože fifinka, no. Můj smysl. Takhle blbě, no. Takhle stupidně, no. Protože já si myslím, že stejně je to jako v Čechách asi nejznámější komiks, no. Čtyřlístek a rychlý šípy, že nic na to podle mě nemá. Takhle jednoduše, no. Jakože když komiks, tak jako fifinka. Jsme si mysleli, že jste dělal na základě toho našeho semestrálního úkolu. Ne, já jsem samozřejmě, když jsem zjistil, že to takhle je, tak jsem si říkal, že to je mazaný, jo. Že se to povedlo. Ale je to opravdu jako náhoda, je to náhoda. Je to náhoda, no. Díky, já měla, že mě nějaký dotaz. Jo, když jsem přišla, na co se ptala, tak to bylo tak asi jako co by mě vlastně zajímalo, co si nemůžu představit, tak je právě jako ta ekonomická stránka, ta řemesla, nebo jestli si vytáhli. To mě vlastně hrozně těší, že jako ta vaše tvorba je tady jako strašně nekorektní a tak bizarní. A že jako to vlastně jde, jako já jsem si to úplně nevím, jako to je... No, jako jde, no. Jako jde, no. Jako jde to všelijak, no. Jako já si nemám na co stěžovat, jo. Ale je to houpačka, jo. Že jednou je to dobrý, jednou je to špatný. Jako není tam... já jsem samozřejmě i jako podlech několikrát, že jsem šel do nějakého zaměstnání nebo tak, protože už to prostě nešlo psychicky vydržet, ale v zásadě jsem si nikdy vlastně moc nepomohl. Jo, furt jsem byl tak nějak na svým, no, že nakonec to vždycky nějak jakoby dopadlo, jo, že jako zbankrotoval jsem jednou. Z toho jsem se dostal, ale to jsem zbankrotoval, jsem byl jako mladý a dělal jsem ty věci jako hodně naivně a hodně blbě. Jakože, že jsem byl, tam, kde jsem měl být ostrej, jsem byl připosranej, a tam, kde jsem měl být připosranej, jsem byl ostrej, takže jsem kolem sebe ty klienty, těch pár, co jsem měl, jsem odradil úplně všechny. No a pak následovala prostě ekonomická smrt, jo. Takže jsem musel jít jako normálně hakovat, někam do novin jsem šel, jo. Ale jako teď už jsem samozřejmě mazanější, jo. Takže jako musí člověk dělat jakoby ústupky, no. Už jsem taky jako přišel na to, že někdy stačí jako, jak to říct, no, hrozně málo, aby to stejně působilo, že je to hrozně nekorektní a tak dále. A stačí opravdu malilinka to, jo. Že, já nevím, tak v případě Alzy, že třeba Alzu nakreslíte rukou, jo. Yes. To bylo od vás. To bylo od vás, jo. Mám v hlavě pořád ten příklad, nebo ten příklad s tou makrou. To mě řeší příklad, co jste. No jasně, no, ale jako třeba 3D rybu, která vyprdne plejtvak uvádí, tak tam nebylo na výběr, jo.
Ale tak našel jsem si v tom zase to perverzácký zalíbení, že jsem splnil výsledek ad absurdum, jo? To se fakt před, to bylo příšerný, jo? Zajímalo, jako, co chceš dělat? Dále, máš, jaký máš plán, kam se chceš posunout? Jako v životě. Já spíš jako, že se jako nějaký tvojí budu jako vidění leta, roky, že možná ještě nějaký budu, tak máš vlastně jako svůj nějaký výkopis, vlastně výkopis s tebou magnu nějakou, ve který jako jedeš, jak ty to vidíš třeba za 5, za 10 let, co sám si se budu. No to jo, no. Jak to chceš dotáhnout? Jak to chceš dotáhnout? Tady otázka spíš zní, jako, co nechci ztratit, takhle. Já nevím, jestli to nedotáhnu. Chceš to jako dotáhnout, jako. Jako zpátky k bankrotu, já nevím, no. Tam je, nebo... Co bys rád dělal? Co bych rád dělal? Jako svým způsobem, já nemám problém s tím, co dělám, protože si tam jako vždycky se mi podaří nějakým způsobem tam dostat to svoje. Jo, já bych chtěl za to brát víc peněz, což se teda krutě nedaří, jo. Ale s tím já asi nic neudělám. Jo. Takže to by bylo samozřejmě dobrý, že bych toho mohl dělat míň, bral bych za to víc a byl bych na svým, a to se nedaří. Takže já toho jakoby musím dělat víc, abych dospěl k nějaký sumě, s kterou dokážu přežít. No. Tak to je taková věčná loterie. A jako jestli mám nějaký, já jsem nějak od všechny sny nějak tě přišel. Jakože třeba před 10 lety jsem třeba říkal, to bylo super, třeba animovaný film. Jo. Jo, a když jsem u toho byl, jo. Jsem měl, víš, jako zakázku na Mafře dělat animovaný sitcom První republice. Jako laťka je jakoby překonána, jo. Jako, to už mi nikdo neveme, no a co z toho. Jako. Jo, víš, jako, že vlastně jsem přišel na to, že o tom to úplně už jakoby není, jo, nějakých těchto těch. Jako v zásadě bych se chtěl, ať to zůstane, jak to je, ale ať ty zakázky, jako, ať mají nějakou úroveň, no. Takhle bych to chtěl. Nebo dělat s lidma, kteří nejsou úplně vypatlaný, no. To je taky vzácný, jo. A ještě se možná za mě poslední otázka, prosím se, žena, tam se tebe. Dokážeš říct, popsat, jaký, ne, jestli ho hrozí, ale jestli vidíš, nebo dokážeš říct, jaký je rozdíl mezi ilustrací a obrazem? Mezi ilustrací a obrazem, jako obrazem, jako jak obrazem? Obrazem na zdi, no, prostě jako malbou, nebo jako artem. Mezi ilustrací a obrazem. Já myslím, že to kontrol mezi ilustrací a malbou. Tak ilustrací a malbou, dobře. Ilustrací a malbou. No, já říkal obraz, no. Asi obraz. To je něco, na čem jsme tady přemýšleli, jestli tam je nějaký rozdíl. No tak... To vzniklo tak, že třeba tady vysel obraz a někdo řekl, to není dobrý obraz, to je spíš ilustrace. Jo. Já si jako říkám, hejme, jako, jaký je rozdíl mezi ilustrací a malbou? Jako doba přeje škatulkování, jo, že ono v zásadě žádnej a obrovský. Jo. Ten žádnej je, že jestliže ten obraz něco, nebo takhle, podle mě ilustrace, jakoby reálně stvárňuje nějaký obsah. Třeba psané slovo nebo něco. To znamená, že je to v nějaký vazbě ještě na něco jiného. Jako, tak já to trošku jakoby vnímám, když to v obraz jakože stojí samostatně. No, jenomže v obraz, jo, aby obstál, aby se o něm dali napsat nějaký chytrý řeči, tak taky na něco navazuje. No. Tak jako, ona je to složitější. Jako v tomhle bordelu, jak to dneska je, žádný pravidla už podle mě moc neexistují. Tak stačí. Já myslím, jestli jako nemáš nějakou univerzální nějakou poučku, když to vystřebíš. Je mi to jedno. Je mi to jedno. Jako, buď je to podle mě, jako buď je to dobrý, anebo ne. A všechno ostatní je dle mého názoru irrelevantní. No. Tak díky, ale to za mě. Já si to stávám. Tak děkuju.